Ice King pozdravuje celou formulovou rodinu už o pár dní. Jaj, to bude krásné. Dobrý kapor, že? Sladkosti. Ako to máte vy? Ahoj, čau. Čau štivo. čau všichni. No, cukrovičko, že jo, kapřík. Ty si v objemovke teraz tuším, že? V čem? Objemovka. Jo. <laughs> se si myslel, že mě pochválíš právě jako za rysovačku nějaký ako... skvošík, že jo, tak jako člověk tady dře jak ještě Poču... k... teraz má modrinu, jak si má tam napálil do toho stěna. <laughs> to má i za tu otázku. <laughs> Dobre, takže 4-2 jsem vyhrál, zápasová bilancia 3-0, historia se na to nepýta, bolo to těsné, čierna zoštihluje, boah. Můžeme jít na to, priatelia, takže prvé hodnotenie sezóny je za nami, ale stále množstvo tém, které chceme naťuknúť. A tak čo já ja vím, taká najotrepanejšia otázka. Kdo byl pro teba taký. ani ne, že jazde sezóny, ale také, že tě si, si povedal, wow, toto je zaujímavý progres. Progres? Mm. Alebo že Jako mě, ať to trošičku odlehčíme, tak když se podívám zpátky, tak to za mě byl rozhodně George Russell. Ať je to prostě někde jinde, než mm -hmm. opravdu mm -hmm. bych řekl třeba Max Verstappen a Honda. To je taková ta ohradá písnička, že jo? Tu, sme to, tu je to dohodnuté a ty zase tu kverulanta robíš, nějaký rasel. Ne, samozřejmě, máš pravdu. Takže, Max Verstappen, <laughs> odpovím za teba. Uh, hned na úvod téma, která uh, patrila k tým těžiskovým. Hoci, čo sa týka vítězství, Mercedes, Ferrari, Red Bull, 15, 3 a 3. Uh, v Red Bulle si trúfali na 5 vítězství, pan doktor Helmut to takto kvantifikovala hmm. pred začiatkom ročníka, ale došlo k zásadnej změně a to prechodu k pohodnej jednotke Honda. Chvíli to trvalo, ale potom to přišlo v Rakousku fenomenální vítězství po zbabranom štarte. Z 8. priečky sa vyštveral Max Verstappen hore a, a po 12 rokoch hrdo ukazoval na logo Hondy asi obrovské zadozúčinenie Napriek tomu naplnilo to očakávanie? Spojenie Red Bull, Adrian Newby, a Honda? Já si myslím teda, když nebudu jen tak uh, hodnotit názor vlastně doktora Marka, který mi přišel trošku jako asi tak. <laughs> tak tak výstrah je, že? Úplně, vůbec netušil káv jako, ale někam to napálil, no uh, téměř mu to vyšlo, což si myslím, že právě bych to hodnotil spíš, že je to nad očekávání, protože mě by nenapadlo, že Honda v útrobách, v to, v útrobách Red Bullů bude na tom bude na tom tak dobře. Hnedka z kraje sezóny prostě to auto fungovalo, bylo tam vidět, jak se prostě posouvá. Důležitý je, že bylo hlavně vidět ten progres. To si myslím, že je nejzásadnější. Ani ne to, že je tam nějaká výkonnost nebo ta spolehlivost, která samozřejmě se strašně zlepšila. Ale to jsou věci, které vy vlastně dokážete, nebo v první řadě řešíte čistě v továrně Hondy. Je tam prostě taková ta, ta nekonečná práce, kterou vy nepředběhnete. Prostě. Takže to je něco, co vlastně přijde. Ale v zásadě vy musíte vidět to, že ten motor nejenom má ty výkony na těch všech budíkách, na té brzdě motorový, na tom, že to odpovídá, ale že ten jezdec s dokáže zajet ten výkon, což je zásadní, protože spousta lidí si řekne, tyhle hele, motor Ferrari je prostě absolutně nejsilnější a, a tady třeba právě Honda taky absolutně nejslabší. Něm, že ono, taky to není vždycky výhra, protože když máte hodně koní, tak to tam, jak se to hodně často teďka používá, splňuje to slovo, to drivability. Vlastně ta, Možnost to uřídit, nějakým způsobem ukontrolovat z pozice toho jezdce, protože je super, že mu dáte super výkon. Jenomže on přidá plyn, okamžitě to auto se roztočí. Takže musíte mít takový to, tu plynulost, ten kroutící moment, všechno musí nastupovat správně. Ale tohle všechno ještě k tomu musí fungovat, ať už mechanicky s tím vozem, dejme tomu toho Red Bullu, a i aerodynamicky. To jsou všechno věci, které hrajou dohromady, protože samozřejmě ta váha toho auta se nějakým způsobem mění v zatáčkách v závislosti na tom, i jak přidáváte plyn a jak ten plyn vlastně reaguje, respektive jak ten motor reaguje na ten plyn. Takže strašně komplexní věc, která se těžko vysvětluje takhle jako ve zkratce a každopádně právě z tohohle důvodu mě to překvapilo a řekl bych velmi příjemně překvapilo, protože položili ten první takový ten kámen ten základní tomu, že vlastně ta spolupráce může být úspěšná, viděli jsme tu objímačky, že jo, tam všichni z Hondy, oni se nerozumějí. normálně oni se normálně na Oni se navzájem nerozumějí, protože, že ty japončíci mluví jenom Japonci, japonsky a do toho angličani, takže jo, Kristian na mě něco zkouší, pak nakonec se nedorozumějí, hmm. tak se obejmou aspoň, ale je tam vidět ta radost. To, že opravdu jde to správným směrem, to, že na to měli ten prostor a to, že to nějakým způsobem dokázali poskládat ten komplet, ten jeden balík, který funguje společně. Takže to si myslím, že, že předvedli absolutně fenomenální výkon a něco, co vlastně funguje jeden rok dohromady, dokáže porazit mistrovský komplet Mercedesu. To si myslím, že je to, co jakoby za to mluvíš za všechno. No, ale k tomu potřebuješ kvalitného pilota a veterán Max Verstappen, 5. sezóna, 100 velkých cien, konečně pole position, 22-ročný uh, Faganisko. A myslím si, že sme videli dosť zásadný prerod a veľmi vyzreté výkony, uh, trpezlivé výkony. OK, štart, spa, môžeme evidovat uh, evidovať ako jeden z tých prúsrov, ktoré sa udiali. Boli tam epické bitky s Leclercom Myslím si, že znovu zrodenie ich motokárových súbojov, ich cesta do F1 bola trošku rozdielna, ale súboje tejto dvojky budú ozdobovať aj v ďalších rokoch ale překvapil tě Verstappen, protože minulý rok v tej prvej polovici to bylo hrozné. To bylo množstvo chyb, množstvo nehod. Po odchodu Ricciarda sa stal bezpečným lídrom toho Red Bullu a pozbíral množstvo hodnotných výsledkov a myslím si, že naznačil, protože minulý rok jsme ho spochybňovali. Ježiš, to je úžasný talent, super rychlý pilot, ale nikdy nebude majstrom sveta, pokiaľ bude jazdiť takto. A berieš ty maxové výkony v této sezóně, že ukázal cestu, že ty majstrom světa v budoucnosti být může? No, já bych pořád ještě nepředbíhal e, z pohledu na ten mistrovský titul, protože ten si myslím, že pořád to, jak jede a jakoby jak funguje, má relativně pořád daleko. Na druhou stranu, Prečo? ten, ten progres, který udělali, je obrovský. Tam on se strašně zlepšil, ale pořád. Ten zkrat, například něco jako bylo Mexiko. On prostě ve chvíli, kdy si umane to, že to tam prostě dá a, a, a musí všem dokázat, že je nejlepší, tak je to potom to strašně kontraproduktivní. Je to něco, to co vlastně jsem říkal už v předchozím Ice Kingu, kdy prostě člověk se strašně snaží, snaží se až příliš, tak potom přesně to vede k těm chybám. A já mám trošku obavu, že ještě nějakou dobu, by musel zůstat ve formuli 1, protože přišel a ten jakoby benchmark toho jeho přístupu byl relativně vysoko nastavený. On přišel a všechno chtěl dokázat hned, okamžitě. Z toho byly pak ty kolize, bouračky, takový to až jakoby hodně agresivní chování, který postupně se snižuje. A tahle sezóna ukázala, že to je úplně jiný Max a on to i potřeboval. Ale přesně jak říkáš, on už začíná být veterán. To není tak, že by přišel a za rok se změnil ale on tam je už dost dlouho a závodí dost dlouho, má to hodně odeženýho a teprve teď se dostal do fáze, že aspoň nějakým způsobem dokáže výst Red Bull, což je strašně důležitý. A protože on má talent, má na to obrovskou rychlost, jediný, co pořád je zásadní, je dostat se do toho módu takovýho, že vy jedete ten závod, jedete druhý a dokonce možná máte i rychlejší auto, ale vy víte, že ten před váma je agresivní. Zkusíte ho do té poslední zatáčky, i když tam je prostor předet nebo ne. Maxo tam zkusí předet. Je z toho nehoda a má nula bodů. Kdežto Hamilton si, si řekne: Dobrý, ale třeba přesně Monza, kdy tam kolidovali s Leclerkem, tak byl na venku, věděl, že kdyby zahnul, nebo kdyby mu ani neuhnul na tu trávu, tak by si dali spolu prask do, do svodidel a byl by po všem. On radši vyjede na tu trávu, sotva to projede, přejede to rovně a pokračuje v závodě. Dojede si pro ty body. A tohle to je zásadní věc, kterou já jsem zatím nikdy neviděl u Maxe, to, aby on někde dobrovolně i s ohledem právě na to, aby aspoň získal nějaký podium nebo nějaký ty body, přepustil tu svoji pozici. A to je něco, co podle mě bude strašně těžký se u něj naučit s tou naturou, kterou on má. On no prostě všechno chce a chce vyhrát. Chce to všem dokázat, což je správně, že jo? To proto se dostal tak daleko, ale, ale jako mám trošku obavu a teď se vrátím k tomu, proč já začal tím Georgem Russellem, že z těch mladíků by to klidně mohl být právě George Russell, který získá ten titul dřív než právě Max Verstappen. Klíčová věc samozřejmě, kdo bude v akom monoposte sedět, povrává se, že Verstappen vyvolává toto Wolfovi a neustále a chce si sadnúť do Mercedesu. Nemyslím si, že Hamilton připustí niečo podobné, ale nechajme prehovoriť čísla. V tomto ročníku až po vypadnutie v Belgicku bol Max Verstappen vždy v prvej peťke, dve víťazstva, šibnuté Rakúsko, ešte šibnutejšie Nemecko, to bolo, to bolo neskutočné. A Prišlo vypadnutie v Belgicku, v Taliansku štartoval zozadu, urobil tam nejakú chybu, napriek tomu Red Bull veľmi dobrý bol, skončil v 8. A vypadnutie v Japonsku, kontakt s Leclercom a zlú sériu završil v Mexiku, kde získal pole position, ale zabudol zvolniť a potom ako keby tú frustráciu si pretavil aj do nedelnej veľkej ceny. Ale v celej sezóne ak teda dokončil pretek iba dvakrát uh, ho evidujem mimo prvej petky čo podľa mňa rozhodne stojí za povšimnutie a naznačuje veľmi slušnú konzistenciu Konzistence tam je, jenom že já si myslím, že z hodně velký částky, a to není tak, že bych kritizoval Maxe Frostapena jako jezdce, to mně to přijde, že, že opravdu, mě to je sympatický, že ve Formuli 1 máme, já jsem strašně rád za to, protože to tam vždycky tak rozčeří ty vody, ale přisuzoval bych to spíš tomu, že Honda neměla na to soutěžit s těma vlastně top týmama, to znamená s Mercedesem a Ferrari většinou, buď to, to byl úplně dominantní výkon, kde oni dokázali vyhrát, ale nemuseli s někým závodit. To bylo jenom o tom přivést to auto domů. Odstartovat, přežít první dvě kola a přivést to domů, neudělat chybu. Ať už tým nebo jezdec. A nebo byli prostě na čtvrtém místě, pátým, kde vlastně si jeli takový ten svůj závod 20 vteřin, nikdo 20 vteřin dopředu ani dozadu. Takže vlastně jenom kroužili a jeli nesoutěžili, nebojovali a nebylo to kolo na kolo. Těch závodů, kde vyloženě by to bylo kolo na kolo, bylo strašně málo a potom přesně v těch vypjatých situacích pořádně přišlo, že, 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 to není úplně jednoduchý. Je to prostě jenom o tom, když tam to auto funguje a to sám Max jakoby přiznal, on říká, hele, já klidně budu vyhrát všechny závody o 30 vteřináskok. to je pro mě ten můj cíl. Luis Hamilton řekne, já chci prostě bojovat o to vítězství. Otázkou je, zda to tak je, samozřejmě. Ale, ale přesně to, když má ten svůj klid, má to svý super rychlý auto, tak to prostě dá a je nejrychlejší. Když tam jsou nějaký takový ty boje, ty třenice, že to nejde. A i pro Red Bull je to další věc, protože to taky se těžko zohledňuje, protože Red Bull nejede na mistra světa. Proto jsou tak strašně agresivní v těch strategiích dokážou udělat ty undercuty, dokážou dělat overcuty, protože oni se toho nebojí, oni zariskují, udělají něco jinak. Ale ve chvíli, kdyby byste měli jet bok po boku s Lewisem Hamiltonem, nebo třeba nějakým i s Ferrari, dejme tomu příští sezónu, a měli byste brát v potaz to, zkusíme udělat něco úplně jinak než ostatní, anebo pojedeme konzervativně, aby jsme zkusili být prostě na co nejlepších bodech, co když nám to uteče. Ten tlak se mnohem mnohonásobně stupňuje a tohle je podle mě v tuhle chvíli strašně složitá věc a zatím se tam prostě Maxe tím stylem, jakým on jezdí, nedokážu představit. A o to míň, bohužel, díky tomu, že jim chybí druhé jezde v týmu. Ako si ale vysvětluješ situaci, která se nám opět v rámci poslední dekády zopakovala, že RB15 nebyla aerodynamicky dobře vyladená, že opět Adrian Newey nenašel ten správný recept napriek tomu úchvatnému renome, které prostě má. Otočím jinak tu otázku. Dává nám to, vytvára nám to potenciál a vytvárá nám to mezeru do dalších sezón, že ještě stále Red Bull nevyťažil z té integrácie s Hondou maximum? To si myslím, to je především jako zásadní otázka a, a je to zase, zase to slovo, že se připadá jako monotónní, zase ta kontinuita. Prostě to dá tam stejný jezdce, stejný motory, aby tam prostě zůstala ta jedna pohoná jednotka a stejný lidi, ať se pracuje a tlačí se to dál. Najde se jeden koncept, kterým se jde ať už to auto jako takový, to šasí, tak ten motor to samé vlastně to, co je na to napojený do zádu, což je převodovka, diferenciál, to jsou věci, které vám vlastně strašně ovlivňují celou záď toho vozu. Ve chvíli, kdy jednou tam dáte prostě takovýhle motor, teď je tam samozřejmě úplně jiná převodovka, v zádu je úplně jiný, nebo jiná, jiný diferenciál, na tom je přidělaná ta převodovka, Celá ta podláha je absolutně jiná, jiný zavěšení těch ramen zadních, to znamená úplně jiná geometrie. To jsou všechno věci, které jsou strašně důležité a paradoxně, proč dneska když se na to podíváme, mají ty středopoloví týmy šanci zajet v, na rychlejch tratích. A když se podíváme historicky, třeba Force India Vespa, že to byl tým, který najednou vždycky tam nějakým způsobem zazářil. Baku. Baku. To jsou prostě tratě i na Monze vlastně, dáme, dejme tomu Renault, taky byly rychlí. To je proto, že ta aerodynamika je jedna věc. Ví Vy dokážete vychytat, snížíte ten odpor vzduchu a je to jenom o tom výkonu. Ale v podstatě z hodně velké části, a myslím si, že se na to docela do zapomíná, v hodnocení těch jednotlivých aut, tak je právě ta mechanika. Protože když já jsem měl možnost vlastně jezdit sám z Formuli 1 v Abu Dhabi, tak to, že vy projedete první sektor, vlastně ty rychlé zatáčky na plný plyn, to v podstatě projedou všichni, protože jedete jako po kolejích a je to jenom o tom tam zatočit volantem. Jenomže nejhorší je takový ty středo, středně rychlý a pomalý zatáčky, ty odjezdy. To najednou vás prostě předjede Ferrari a ono je před váma, vy projedete tu šikanu uprostřed těch dvou rovinek v Abu Dhabi No on přidá, najednou odjíždí, a vy si říkáte, sakrať, já nemůžu přidat, auto pořád hrabe klouže. A najednou on a ujede vám a je to 6,10 na výjezdu, protože si to vezete celou tu rovinu. Takže tohle je něco, co ve chvíli, kdy změníte motor, tak prostě vám to celé to auto rozstřelí a, a, a nemůžete se na to pořádně koncentrovat, soustředit a proto do budoucna je, to, je, je tam rozhodně světlo na konci tunelu, nebo to už ani není tunel, samozřejmě tam, hmm. tam opravdu jsou na tom velmi dobře, ta naděje tam je, co jim do té skládačky ještě pořád chybí, je ten druhý jezdec. Takže, a to jim si myslím bude chybět ještě dlouho, protože ačkoliv je Alex Albon samozřejmě velmi dobrý, tak nebudeme si trošku nalhávat, ale, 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 není to ten mistrovský materiál. Někdo, kdo by prostě vyloženě přišel, přesně jako přišli i Max Verstappen, ostatní mladíci dneska a dávali to tam. Má jako i pozvolnější ten nástup. Mm. Třeba tam jednou bude, ale teď v tuhle chvíli to Red Bullu ubírá strašně moc hodnotných dat. V rýchlosti premostím na bečko Red Bullu Toro Rosso, ktoré zmení názov od nového ročníka Alfa Tauri po odevnej značke, ktorú Didi Matešic rozbehol. No a Toro Rosso, turbulentná sezóna, opäť jazdecké výmeny, Pierre Gasly hore dole, som zvedavý. Čo s ním bude v budúcnosti, pretože vidíme to zrkadlovo Daniel Kviat je presne taký ten prípad, že tak čo, má na to, nemá na to? a z hodou okolností obaja na pódiu pre Toro Rosso v tejto sezóne, či už v Nemecku, alebo v Brazílii, tá radosť, keď outsideri sú na pódiu, Ježiš, to je na nezaplatenie a oveľa radšej by som to videl častejšie, pretože uh, a ešte taký s prepačením odpadlíci, kviat a Gasly, ktorý bol, jeho sebavedomie bolo v minus 14. poschodí a, a ne, akože, to bol jeden z highlightov tejto sezóny, aspoň pre mňa. Rozhodně, rozhodně. To samý vlastně i Carlos Sainz, dá se říct. Když se postavil na pódium v Brazílii, to je bomba, protože to jsou vlastně takové ty čisté emoce, kdy ty kluci na tom nejsou zvyklí, postavili se poprvé na stupně vítězu, a nebo, nebo tam nejsou ani často, ale opravdu dostanou se tam a v ten moment je to skvělý, je to mnohem takový jako přirozenější ty oslavy a, a je to fajn. To já bych taky strašně rád viděl. Problém je, že to by se museli trošku ty pravidla změnit, aby, mm -hmm. aby to začalo fungovat a mám obavu, že, že ani do té budoucnosti to nevypadá úplně růžově. Každopádně, tohle je strašně fajn a a snad toho uvidíme víc. Prošich je, že to mě na mě ten tým v tuhle chvíli působí, že to je taková znouzecnost. Mm -hmm. Prostě dejme tam někoho, ať tam vlastně nikdo jezdí, protože my nemáme koho dalšího mm -hmm. tam dát. A to samý se v podstatě dneska přenáší i na ten Ačkový tým Red Bullu, Protože druhý místo u Red Bullu je dneska jak rychle někoho sežeňte, ať jako tam dáme nějakou záplatu a je tam někdo, co udělá nejméně škody. Není to o tom, chcem si vybrat toho nejlepšího na to druhý místo vedle Maxa. A to je podle mě zásadní problém, který dneska řeší Red Bull a, a už jsme to rozebírali v předchozím Ice Kingu, kde prostě ta, ta Akademie Red Bullu nefunguje. A ona nefunguje teda ani ta Ferrari, takže ono se nemají moc co vyčítat. <laughs> Ale Toro Rosso prehlbilo tu spoluprácu s Red Bullem, přišli od Jamesa Kýho technického ředitela, a vůbec se nehambí a že to funguje a má to zmysel v rámci například Haas, Ferrari a Mercedes Racing Point, alebo případně Williams. Ale uh, chcel jsem zadělit nějakou strašně hlubokou myšlenku. Aha! Adrian Newey knižka vypredala sa v Slovenčine a mám pre vás čerstvou informáciu pre všetkých českých fanúšikov. Chystá sa český preklad. Hurá! Nebude to zajtra ani pozajtra. Ale bude. Ale bude. V budúcom roku určite príde, pretože kniha je to krásná, hrubá, odborná a stojí to za to. V tom pôvodnom origináli nebolo ľahké to preložiť, všetky tie odborné výrazy, však ja tiež som ešte originál s tým slovníkom si študíroval menej potešiteľná správa, zatiaľ skúmam, riešim to, tlačím na iných vydavateľov, že čo s prekladom Kimiho Rajkonena, jeho biografie do češtiny, pretože stále nie, kdežto na Slovensku už máme aj dotlač. No a tretia, ešte taká organizačná správa, čo sa týka repríz veľkých cien, tých najlepších, už sme ich tu spomenuli a sám si ich rád pozriem, vraj sa to nechystá počas týchto sviatkov, ale až pred začiatkom sezóny. Nás to aspoň namotivuje. A budeme zase o to uh, vo vytržení viac. Zároveň netrpezlivo budeme čakať na druhú sériu Drive to Survive. Yeah. Hlavný hrdina Günther Steiner. Ten sa blisol. To bola celá sezóna v skratke v prípade Hásu. Uh, buď zabávať Steiner, alebo henty dvaja pološialenci, ktorí... Uh, kde to bolo? V, Špa ne, v Británii, kde sa zra zrazili v Silverstone na začiatku a, a Günter Günther hovorí, že naši jazdci si dnes priniesli ríle, aby nás zakopali ještě hlbšie. A ako si ty vysvětluješ uh, tuto mizernou formu hásu týmu, který v tých predchádzajúcich ročníkoch atakoval štvrtú, 5. priečku konštruktérsku a, a teraz sa normálne vyparil ako gáfor? Je to zvláštní, ale z velké části určitě za to můžou pneumatiky. Na druhou stranu mně přijde, že tam se stalo něco opravdu zásadně špatného v tom vývoji celkově, protože oni se do toho nějakým způsobem zamotali a, a, a nebyla z toho nějak cesta zpátky. Dlouhou dobu nechtěli udělat ten krok zpátky, což je samozřejmě hodně složitý říct si: Dobrý, tak jsme ve slepé uličce, pojďme se opravdu vrátit úplně na ten začátek a začneme znova. A čekali dlouho, až to promarnili a vlastně ta sezona jim dá se říct, utekla celá. Druhá věc je, že já jakoby nejsem úplně zastáncem toho, toho jezdeckého složení, který tam mají uh, Ano, který, který v podstatě tam nejenom, že oni musí řešit problém s vlastním autem, ale oni řeší problém ještě mezi jezdci. A to je samozřejmě další věc, která vám ubírá strašně moc, strašně moc, sil a to, že oni do sebe nabourají jednou, pak zase nabourají znova, teď se tam o něčem dohadujete, ten tým nechce moc sdílet, vlastně, nebo ty strany týmu nechce moc sdílet ty data, protože se tam jdou po krku navzájem. Je to prostě spousta věcí, které to strašně ovlivňují, nasadíte nějaké díly, dojde k nehodě, nemáte najednou na tom autě ty správné díly a tak dále, a tak dále, je to takový začarovaný kruh který se vůbec nepodařil a jsem překvapený, že ta příští sezóna bude ve stejným gardu. Presně, moja otázka, Ako je možné, že Haas potvrdil Romena Grožána, třetího nejslabšího pilota, on získal iba 18 bodov, za nimi jsou iba Kubica s Raslom, Jovinaci 14, Magnussen 20, čiže bodový rozděl tam je, Magnussen druhou sezónu po sebe vyškolil Grožána, ale... Odstupom času, protože to rozhodnutě přijali poměrně skoro, núkal se jim tam Niko Hulkenberg a nakonec znovu toho grožána. Ako si to vysvětluješ? Já zatím proto nemám vůbec žádný vysvětlení. Je, mm. je mi to opravdu divný a je to pro mě absolutně nepochopitelná věc. A, a, a přijde mi, že je to obrovská škoda pro vás, protože mohli z velké části dostat nějakou novou krev, nový nápady, nové zkušenosti, zase nějaký jiný vyhodnocování jiný pohled na ten problém. To je čím víc hlav, že jo, tím se říká, čím víc hlav, tím víc, tím víc ví. Uh, takže to je prostě něco, uh, co, co by prostě tam mohlo fungovat, no a tady se to nestalo. Nechápu to, nechápu to a jsem zvědavý na tu příští sezónu, mm -hmm. akorát mám obavu, že se prostě něco zase nic nezmění. Mm -hmm. S rovnakými pneumatikami, Pirelli, k tomu, k tomu. A co mě teda musím říct, překvapilo nejvíc, tak, že ty pneumatiky musely být asi tak strašně špatný, že i Haas a Romén grožán, byli vlastně první, kteří hlásali to, že opravdu se chtějí, ne vrátit, ale zůstat na těch gumách, které vůbec nefungují. Ako to se by měli nasadit nové konstrukce určené a vymyslené pro To být tragédie absolutní teda. To je ťažko pochopitelné, ale Haas bavil i méně působivým způsobem, počkej, ještě méně působivým způsobem, lebo na to fakt bylo hrozné, ne. ale pamětáš si toho bradatého šialenca, Rich Energy? Uh -huh. To... Nikdy sme to neochutnali. však uh, my sme to nevedeli zohnať. Nikde, to je nejlepší najlepší energieťak na svete, ktorý nikto nikdy nechutnal. Takže velká veľká záhada. A ja nechcem týmto pološialencom venovať nejaký špeciálny priestor. Stále sa realizuje na Twitteri, Takže Haas prišiel aj o svojho titulného partnera, ktorý prišiel aj neskôr s takou špekuláciou, že Jean Haas to chce už zabaliť pomaličky a že by predal ten tým uh, napríklad nejakým saudským investorom. A tu sa dostávame Pre mě na takový úroveň o chvíli gracing pointu, že jaká je budoucnost takýchto týmů? Tak to je v podstatě v rokou FIA si myslím v tuhle chvíli, protože všichni s ohledem na pravidla 2021 očekávali nějaký větší změny, to, že budou mít možnost začít minimálně usilovat o, o stupně pódiu, o, o pódiu ve stupně, <laughs> o to pódiu. Sponsati senio, no dobré, no, Pojď. Je to tak, tak. Na to se myslím, že, že, se čekalo a všichni zuby nechty, i když vědí, že ta ekonomická situace není dobrá, tak se snažili přežít do té doby, než uvidí vlastně ty pravidla. Problém je, že ty pravidla jim v tuhle chvíli nenabízejí žádnou možnost ani výhled na to, že by došáhli na to, na pódiové umístění. A tím pádem ten tlak na ať už je to ház, myslím si, že i to Roroso. To jsou prostě dva týmy, které dneska, když by někdo přišel, tak by byli na prodej a vemte si to, šup, všechno hned, tady to mm -hmm. máte a ještě dostanete slevu. <laughs> Ale počkej, je tam jeden ten rozmer, ten technologický. Kvázi, byť satelitný tým, že Ferrari využívá ház, možno využívá ty hodiny v aerotuneli a podobným způsobem Toro Rosso určitě zohrává důležitou úlohu, protože vybudovali celou továrnu v AENZE. To je pravda, na druhou stranu já si myslím, že co je tam i důležitý, že ona by nemusela odpadnout to propojení. Tam vlastně mm -hmm. to není tak, že vy to ten tým prodáte a ono se najednou všichni ty dodavatelé a všichni, co jsou okolo, se prostě od toho odpojí. Ale vlastně ono, jak se říká, je to prodej týmu, jenomže ono to nemusí být tak, že přijdete a postavíte, uděláte vlastně něco, co bylo třeba Force India, z toho uděláte Racing Point přejmenujete to, změníte všechno, to tak nemusí být, tam stačí, jak se říká prodej, tak vy prodáte, i kdybyste prodali 90-80% toho týmu, jenom investorovi, který tam vlastně do toho chce vstoupit, ale klidně to nadále může zůstat tým Haas, můžou nechat to jméno, protože je to nějaká značka, která byla vybudovaná. Lidi zůstanou, zůstane stejný dodavatel motorů v podstatě a zůstane to stejně satelitní tým. Takže tam já si myslím, že by takovýhle problém nemusel vůbec behnit, pokud tam je dostatek peněz. Dajme si krátku odbočku, lebo navídlo má to na, na jednu myšlenku, která možno si to mnohé ani neuvědomují, a to je podle mě na našich Ice Kingoch skvělé, že snažíme se pozrieť na některé záležitosti z takého nadhladu a z širšího aspektu. Gene Haas, majitel rovnomenného týmu, je známy podnikateľ s polnohospodárskymi strojmi, veľkými strojmi, a presadil sa v amerických sériách, urobil si dobré meno, hodnotu značky, přiblížil ľuďom. Formula 1 je pro něho dobrá platforma objaviť sa na európskych a azijských trhoch a predávať zároveň svoje technológie, ale položím otázku takto. Keby som vo Vianočnej lotérii teraz vyhral Ja neviem, 800 miliónov, to je jedno koľko trilionů, okrem toho, že ti zaplatím sedačku. A musel by <coughs> si, Ale schudu, no, bych trošku, si musel... Jo, no trošku, <laughs> <laughs> A aká je vlastne motivácia podnikateľa, človeka, ktorý má peniaze a chce ich roztopiť alebo chce sa pobaviť, prečo by uh, kupoval Tororoso, prečo by som mal chcieť kúpiť Team Haas? Tak já si myslím, že tam jsou jakoby tři pohledy na to. První je vůbec jako, musíme se na to podívat, zdali je to soukromík, dejme tomu, přesně třeba jako je Jean Haas, anebo automobilka. Alebo vláda že ruský sponzory například což ažiský... je stejně ale financovaný nakonec přes nějaký banky, je tam vždycky nějaká jakoby, dejme tomu nějaká jakoby, dejme tomu ten soukromník, budeme tohle taky nazývat mm -hmm. soukromník, mm -hmm. protože to není nikdo, kdo by měl uh, něco společného s tím automotiv průmyslem nebo tím motorsportem jako takovým takže to dejme tomu, že jsou takový ty soukromí entity, které jsou bokem anebo automobilka, která vlastně je dneska uh, pozici, že oni vlastně, nechci říct, potřebují Formule 1, ale vždycky tam ten tlak na to byl, aby vstoupili do Formule 1. To si myslím, že je první člověk, na kterýho vlastně FIA cílila, respektive první skupina těch investorů, který by do toho mohli nalézt nějaký peníze, nebo jim mohli patřit ty týmy. To byly automobilky, což se nepodařilo. Vlastně ať už to byl Aston Martin, Volkswagen, Porsche, buchví koho všeho, co tam nevímenoval, tak na všechny tyhle FIA cílila a doufali, že vlastně při změně pravidel tam najednou oni přibydou a bude to v pohodě. Přibydou nám týmy nebo převezmou přesně tyhle ty soukromé týmy. To se nestalo právě na základě těch pravidel, takže tam už s tím nemůžem počítat a nevěřím tomu, že v dohledné budoucnosti dalších, když je dneska 2019, nevěřím tomu, že do roku 2025 a dál možná, ale do roku 2025 rozhodně automobilka žádná do Formule 1 nepřijde. Spíš nám odejdou. To je takový můj pocit. Proto proč by to dělali. Když bude tam ten soukromník, přesně nějaký, tak tam jsou dvě motivace. Jedna motivace je, že to je buď to absolutní srdcař, který vlastně miluje sport jako takový motor, sport, závody, což je přesně Gene Haas má tým v NASCAR, měl tým v IndyCar nebo v IRL ve své době. V NASCARu je to dneska jeden z vůbec nejúspěšnějších týmů a dává do toho spoustu peněz. Samozřejmě ono ho to proslaví, protože je podnikatel, ale on to miluje ty závody. Proto je na každých závodech Formule 1, proto je na každých závodech NASCARu a tak dále. Uh -huh. tak dále. Uh -huh. Takže je srdcař. Co je jakoby druhá důležitá věc je, že jediný takovýhle člověk, který je srdcař, tak si založí nový tým. Protože když budete český podnikatel, tak vemete ty peníze, vemete jich tak jako desetinu a danes, donesete je třeba do Williamsu a ty vám to auto celý polepej. Takže by to byl Williams Haas klidně. Nebo ví to klidně změníte název. Jo? takže to není Ako problém. Rocket Williams? Přesně, přesně. <laughs> přesně to je ono. Alebo Martin Williams? To je přesně ono. Za nějaký balík peněz, ale pořád je to minimum oproti tomu, co potřebujete na to postavit tým, ale udržet ho v chodu a aby měl nějaký výsledky. To je čistě prostě člověk, který je srdcař. Takže jinak se to nedá pojmenovat a pak jsou přesně ty vedlejší aspekty toho, že jako businessman vy přijete do té Formule 1, teď se necháte vědět všechny ty tabulky a řeknete si, tady je na prodej Tororoso, tady je na prodej Haas, tak na to budete koukat a řeknete si, no nejsem přece blázen, aby si koupil takovouhle věc, teď to stojí tolik, tolik, tolik. No to mi nevychází, tak já zaplatím radši 50 milionů tady dolarů hmm. Williamsu a oni to budou vozit celý rok a já to mám hmm. bez starostí, nemusím se nervovat, jestli hmm. to funguje, kde mě prezentujou, jestli to auto dojíždí. A když chcete víc, tak zaplatíte víc a jdete do vyšších týmů. To je normální, takže ta šance, že by ten tým někdo koupil, je strašně malá a je to bohužel tím prostředím, který dneska je Formule 1, je, když, když takových báznu, srdcařů je strašně málo na tom světě tolika má ešte. Ano, ale máš tu vlády, máš tu Abu Dhabi, které se <coughs> chce spropagovat, máš tu Bahrain, máš tu Saudskou Arábiu, Rally Dakar, pred hmm. Dvermi, mm. zhodou okolností, pretěky šampionů Saudské Arábie. Ale nikdo nekupuje týmy. Zatiaľ, uvidíme. <laughs> z hodou okolností v Kulárok zase sa objavila informácia, že by Aston Martin mohol vstúpiť do týmu Racing Point, za kterým je Lorenz Stroll. Úspešný biznismen, podnikateľ, původným menom Leo Strulovič a hlavne otec Lensa Strola uh, s kanadským občianstvom a zachránil Forz Indiu. Za to netreba zabúdať, že treba poďakovať jemu a Serchovi Perezovi, ktorí vyštvali a veľmi konečne Vijaya Maliu, inak už je v base? Nie v base? ale je do nohou pořád. Ještě si myslím robí účest toho... asi. Chystá vlastného fotografa. <laughs> podvodník. No? No. A, ale zachránili tým, lebo zober si, prišli by sme o ňo, 9 tímov a teraz čo, tri vozidla a tak ďalej, nechcem zbytočne špekulovať. Mimochodom, zaujímavá štatistika, piloti Racing Pointu získali najviac pozícií v prvom kole. V prípade Lensa strola je to spôsobené tým, že skoro vždy vypadol už kvej jednotke, tomu naozaj nešlo, takže celkovo v prvom kole získal 40 pozícií a Sergio Perez 30, co je naozaj slušné číslo. On je dobrý starter, on vždycky byl agresivní, vždycky to uměl, my jsme spolu vlastně odzávodili, my jsme si dvě sezóny v GP2 a on opravdu jako ten tah na branku v těch mm. prvních začátcích mm. měl velké, jako to opravdu jemu to šlo, on byl takový ala Alonso. prostě, mm. vidí, vidí tam tu mezeru, dává to tam, ale tak jako přirozeně a málo bourá, což je důležité, že opravdu on to tam pro, protáhne se někudy, opravdu prosmíkne se, ale není tam ten kontakt, takže přesně tenhle styl. Já ja tomu hovorím Sagan štýl, Sagan Saganášci, kteří z ničeho zrazu se tam objaví a je tam prostě zázrak. Ale uh, Lorenz Stroll investuje miliony a miliony, jinak mm, je známý tým, že má nejhodnotnější sbírku Ferrari športiakov vo své garáži, ale dokonca Racing Point jde uh, stavať uh, novou fabriku, novou továreň hneď vedla Silverstone, čiže Idu sa rozširovať. Možné partnerstvo s Aston Martinom, čiže chytilo by to kvalitnejší brand ako Racing Point, VTF, Racing Point. A, ale moja kľúčová otázka je, že čo ke to Lorenza Strola prestane baviť? Dokedy to vlastne bude takto ťahať? Já si myslím, že dlouho. On má velkou výhodu, že ho to zas až tak moc natíží. Mm -hmm. Těch peněz tam je opravdu mm -hmm. tolik, že Uh, jemu to jemu to funguje a navíc, jako, co mě spíš překvapuje, a potvrzuje to právě to, že jemu ty peníze jsou v podstatě jedno, který dává do Formule 1, je to, že tam není provázanost těma jeho dalšíma obchodníma vlastně věcma. On nemá potřebu nic tam prezentovat, nenal, nenalepí tam ty vlastní značky. Nic. To auto je prostě Racing Point. Pořád růžový, pořád ten tým si funguje sám, schánějí si vlastně svoje vlastní sponzory, má to svoje vlastní oddělení. I když by vlastně Lorenz Stroll chtěl, tak by to auto celý polepil, nechal by to krásně odpromovat všechno, mělo by to obrovský obrovské pozitivní dopad na prezentaci všech jeho značek a tak dále. tak dále. To tam není potřeba, on to dělá vyloženě pro srandu, jeho to baví a dělá to pro toho syna. Takže já si myslím, že tam, tam to bude mhm. ještě na dlouho, tam si myslím, že není vůbec problém. Otázkou je spíš, co znamená ten Aston Martin, protože už jsme to viděli uh, u Red Bullu, mhm. Té spolupráce na oko. To prostě to strašně hezky, to vypadá. Red Bull, Honda, Aston Martin, to no, no. <laughs> <Racing. laughs> no, prostě, jako je to hezký, samozřejmě Aston Martin má to jméno, prostě skvělá automobilka. Ale proč vlastně je to... Počkej, vlastně tam pointa je v tom, že Lorenz Stroll koupí Aston Martin. On vlastně vstoupí do společnosti Aston Martin a tím pádem vlastně urobí tu synergii. To, to je dobrý, ale pořád to bude mít jiný motor, to auto. Jako až jednoho dne tam přijde Aston Martin a dá tam opravdu ten motor do té formule, a na, tom, na tý hlavě toho motoru bude napsáno Aston Martin, tak řeknu dobrý, hmm. tak máme automobilku, která do toho nějakým způsobem vstoupila, jenomže to se nestane. Prostě vlastně těch peněz na ten vývoj toho motoru. A co pak motoru? A my to vždycky tak bereme jako ten spalovací motor, ale těch rekuperačních systémů. To je nesmysl, proč by to někdo dělal a ty motory budou stejný po dobu dalších někde deseti let. Nikdo nemá tendenci to měnit, takže proč by to všichni dělali vlastně? Všichni od toho, i Porsche dalo od toho ruce pryč, tak říkají, to je prostě nesmysl. My máme podobný, vlastně následně hodně podobný motor se používá při vytrvalostních závodech. Téměř se to neliší. Takže byste ho vzali, dali ho do toho, trochu toho poupravili a vlastně to základní jádro máte nějakým způsobem. A i tak to pro ně bylo prostě nesmyslný, takže proč by to někdo dělal od nuly? Mm -hmm. no, bohužel. Pojďme na Alfa Romeo, tým pod vedením Frederika Vasera se stabilizoval a rozšířili počet zaměstnanců, naozaj opět to chytilo svou tvář a získali nového obyvatele Kimiho Raikonena, mal to blízko z domu zo Švajčiarska a vyzeralo to první polovicu sezóny, že Iceman chytil druhý dých, zbieral tam bodované priečky, bojoval s mladíkmi, na druhej strane Jovináci bol dosť ničotný. V druhej polke sa to zmenilo, ale Alfa Romeo vyslovene vyfúčala a všetci sa tvárili, že už sa orientujú na ten budúci rok a rok 2021, ale venovali sme sa im už v prvej časti na našej analýzy tohto ročníka. Mimochodom jedna pripomienka s výnimkou top tímov, je jediný Antonio Giovinazzi, ktorý viedol preteky, neviem, či si vzpomínáš, v Singapúre, 4 kola. To bol šok, to bylo jako, opäť sa tam strategie miešali, kade, tade, ale 4 kola bol vo vedení, takže to bolo rozhodne milé, ale uh, věc, která ktorá nielen mňa výrazne zaujíma, už sme to naťukli. rok 2021, uvidíme, čo je Raikkonen, Uvidíme, či dostane šancu Niko Hulkenberg, si vôbec netušíme, ale dá sa povedať, že celá formulová obec očakáva Mika Schumachera potenciálne v týme Alfa Romeo. Mik testoval Ferrari v tomto ročníku a bola to obrovská pompa, obrovská sláva. Vyzeralo to dobre, všetci ho tam vidia, ale okrem vítězstva na Hungaroringu v f 2 nic světoborné nepředvěděl, hoci mal obrovskou dávku však ještě i mm. týmový kolega ho zastřelil tuším po francouzsku, takže, takže uh, vidíš to reálně, že Mick Schumacher sa půjde kvázi rozjezdit do týmu Alfa Romeo? No rozjezdit, já si myslím, že to bude spíš téměř jeho finální meta, ale jako mm -hmm. uh, myslím si, že ta ta šance, že se tam dostane, je opravdu velká. I přesto, že ty výsledky on nemá nějaký zázračný, na druhou stranu on nemá zase až tak špatný. Jsou to takové relativně průměrné výsledky, který uh, myslím si, že zase i spousta kluků, který mají průměrné výsledky v těch nižších kategoriích, můžou potom zazářit ve Formule 1. Ono to je hodně jako takový jako ošemetný, není to vždycky tak, že ten absolutně nejlepší tam bude nejlepší. Ale Nico Hülkenberg, je to takový jako uh, parodie, ale... Ano, ale posledné roky ukázali na příkladě Leclerca, který prešel tými kategoriami a hněď byl taky takisto Lando Norris, takisto to George to... Russell, že když to v sebe máš, tak většinou se to prejaví. Otázka je, má to v sebe Mick Schumacher? Většinou to tak je, no právě, to já si proto jsem říkal, že si myslím možná trošku, že to bude ta jeho finální jako finální destinace, že to bude alfa, že dál asi už tam toho tolik nebude, nemůžeme ho srovnávat. Například právě s Charlem Leclerkem. myslím si, že tam jako toho tolik, nebo opravdu toho talentu, nebo jak to nazvem, to už záleží kvality, na vás, kvality, rychlosti. něco, mhm. není. Na druhou stranu, co ho prostě tlačí, je to jméno. A, a to si myslím, že prostě ve Formule 1 jednoho dne uvidíme. Uvidíme, jestli to bude rok 2021. Já bych to tak už viděl, protože to je nejlepší pro nováčky přestoupit když je nový auto, přijdete čerství, nemáte zatíženou hlavu nějakým jízdním stylem něco, skočíte do toho a jedete. Bude se to hodit i k propagaci vlastně Formule 1 jako takový, takže tam všechno dává smysl a, a, navíc on má ještě jeden rok toho, aby, aby jezdil ve Formuli 2, kde prostě on se nazbírá ty zkušenosti, nazbírá jich spoustu, je to prostě těžký auto na to řízení, takže věřím tomu, že ho připravej na to a teoreticky 2021 klidně už je potom reálný. mm uh -huh. bych se som sa povenoval okruhom, pretože opět jsme boli svědkami velkých cien, které rozhodne jsme nezaradili do koncoročnej hitparády. Už tradičně Paul Ricard, dá se povedať tradičně Soči, dokonce Laci Kyráli z F1 dal strašný hlot, že keby Paul Ricard a Jazmarina mali ruky, tak si ich môžu podať. <laughs> že ponúkajú až takú významnú show. Laci, to sa ti fakt podarilo. A Derniera tento rok bola na Hockenheimringu a bola naozaj vydarená. Nemecko vypadává z kalendára. A Barcelone sa podarilo nejako okruhu Katalonia udržať aspoň na, tu, na, ten budúci ročník. Pribudne nám Vietnam, obrovský otáznik, mm -hmm. a pribudne nám Cantwort, ktorý je viac menej motokárovou traťou, ale má tam byť výrazne klope na jedna až dve zákruty. Čo si ty myslíš jednak o tom kalendári a jednak o samotných okruhoch? Pretože naozaj počúvať zase o traťových limitoch a tieto... Uh, teraz hlava hľada, vieš, ten eufemistický výraz, aby som nezahrešil, řeší uh, tyto tieto somariny a, a, a škrtanie časov, namiesto, aby sme tam Tatrovku štrku vykydli, aj, i s trávičkou má, už začína vytáčať a potom prídeš do Ameriky, kde sú prostě oné bubny, čo ťažko pochopíš. Skús dať, ja viem, teraz som otvoril Pandorinu skrinku. Čo ty hovoríš na okruhy, čoho sa treba zbaviť a aké sú tvoje očakávania od tých noviniek? Tak abych bych možná začal těma novinkama, protože já se těším na Větnam, protože je to něco jiného. Mm -hmm. Je to zase prostě úplně nový okruh. Myslím si, že že na první pohled nevypadá ani tak špatně. Nakonec, ještě se bude nějak měnit. Zase tam přidělávají další zatáčku, takže buchví co z toho nakonec. By to bylo bezpečné. No, uvidíme, co z toho vypadne. Každopádně je to takový ten poloměstský okruh, nebo městský možná se to dá téměř už nazvat, uvidíme potom, jaký to bude, takže mm -hmm. na to se těším, mě to baví ty nový okruhy, to je prostě něco, co je strašně fajn, samozřejmě můžem po závodě pak si drbat hlavu a říkat sakra, tak to bylo špatný, to se klidně může zdát, ale, ale musíme si na to počkat, takže to já mám rád, změny v kalendáři rozhodně i novinky, co si musím říct už jako dopředu, protože ten okruh znám velmi dobře, tak Sandford je pro mě Něco, co si vůbec nedovedu představit, jak se může, mohlo a vůbec, jako co se tam stane, jako, že, se, že, že vůbec tam jede Formule 1. Ta poslední klopená zatáčka, která se předělává, to je, to je věc, co mě vůbec netrápí. To je prostě jenom nájezd na cíl, kde vlastně se došlo k tomu, že je lepší udělat klopeno, aby se tam lépe Jenom, Jenomže vy projedete tu poslední jako táhlou, teda už klopenou zatáčku, ale pak ta rovinka má asi 300 metrů to je hmm. strašně ale opravdu, no, protože to jsem přehnal, ale, ale opravdu strašně 350. krátká, no, <laughs> strašně krátká cílová rovinka, kde, jako já nevím, jak se tam chcete předjíždět, ale, ale hlavně potom další zatáčka, ono tam je všechno klopený, všechno je přes takový kopečky, tak se tam jako hmm. vypadá nahoru dolů a, a jsou tam momenty, kde já si vůbec, ale vůbec nedovedu představit, jak se tam Formule 1 dokáže poskládat. Nedokážou se tam rozhodně v určitých místech poskládat dvě třeba ve dvou třetinách tratě tam nemůžou ty auta jet vedle sebe. Takže to je další věc. A celkově ta bezpečnost a ten chaos, co tam bude, no necháme se překvapit. Já se na to na jednu stranu těším, protože to bude, to bude brutál. Ale, ale že bych si od toho sliboval nějaký normální, hezký závod a Brazílie nebo něco takového. No, to teda musím říct, že rozhodně ne, protože si vůbec nedovedu představit, jak by se to tam mohlo, mohlo stát. No a pak ty běžný tratě tam jako si myslím, že s kým bohužel nic neuděláme, na to jsme zvyklí, každý má nějaké očekávání, že se přijede na určitý okruhy, je to lepší, na některých je to horší, hodně do toho promlouvají ty vedlejší vlivy ale počasí, safety cary, ty nám dělají hrozně hezký závody, takže s tím nějak se asi bude muset smířit, po Ricard nám bohužel zůstal, ten já od, od jak ti živa nenávidím. Hmm. To je trať prostě, která i když na ní závodíte, tak není nijak zábavná. My jsme tam dokonce jeli 24 hodinovku, což bylo na zastřelení, teda musím říct pravdu. <laughs> to, je jako, to je peklo, jako chvíli. Dobrý je v noci, že aspoň nevidíte ty pruhy okolo, to je jako jediná pozitivní věc. Ale ty zatáčky, celkově ta trať není hezká ani ve formuli, ani v autě. Ve všem jsem tam s tím jezdila, nikdy mě nepřirostla k srdci. No a Abu miluju, ale tam zatím ta změna se neplánuje, takže to zůstane všechno při starým, no, co, se, co, se, co s tím jinýho. Ale věřím tomu, že ta sezóna příští by mohla být o trošičku víc srovnaná, o trošičku by se tam mohlo víc závodit a díky tomu, jak to bude víc vyrovnaný, tak bychom tam mohli sem tam přesně vidět díky nějakým odpadnutím mhm. něco zase ty středopolový týmy, týmy na, na, pódiu, což by to krásně jako zpestřilo. Na záver jsme si ponechali dvě smutné témy iba v pripomeniem, že v tomto roku sme prišli o riaditeľa pretekov dlhoročného s 30-ročnou praxou Charlieho Whitinga. Takisto nás opustil Niki Lauda, ktorý prežil 9 životov a zanechal obrovskú markantnú stopu nielen na F1, ale naposledy napríklad aj na týme Mercedes. Potom prišiel šok, veľká cena belgická a preteky f 2 Anton Iber, ktorý prišiel pri ťažkej nehode o život. Juan Manuel Cora stále bojuje a bude ešte veľmi ťažko a dlho bojovať, aby bol schopný sa vrátiť, aby ta jeho noha po tých ťažkých operáciách bola naspäť v poriadku. Takže takto na diálku pozdravujeme Koreu, držíme mu palce a samozrejme spomínaných velikánov aj Antoana. Pozdravujeme hore do formulového neba. No a druhá smutná téma, aj keď bude to trošku s odľahčením, je Scuderia Ferrari ale skúsme ísť na túto tému jinak uh, inak a dostaneme sa potom k samotným jazdcom, pretože veľa sa špekuluje o tom, a nie je celkom jednoznačná odpoveď, ale bola to ústredná téma do poslednej veľkej ceny, kto má najrýchlejší motor. Inžinieri jednotlivých týmů na základe GPS-ek, nedá sa to jednoducho asi vyčítať, tie koncepty aut sú rôzne, ale ty rebríčky sa zhodujú na tom, že Ferrari je na čele. A mali sme uh, ten biely dým išiel z toho nejaké spalování, potom sa hovorilo, že príchuť grapefruitu ide z pohonné jednotky, rôzne omáčky, rôzne protesty, rôzne direktívy, ale nikto nedal protest. Prečo? No, protože já si myslím, že nikdo konkrétně neví. Ono opravdu, to, těch tý, tý zóny, vlastně, co tam je, tak se tam dá najít asi relativně hodně věcí a v podstatě konkrétně nikdo doteď nepřišel na věc, která by to celý mohla ovlivňovat. Paradox byl, že opravdu FIA tam, oni vědí vlastně, oni vědí, že mají motor Mercedes, motor Renaultu, motor Hondy a k tomu Ferrari. Oni znají všechny ty systémy, protože vy si je musíte nechat schválit, že to funguje. Otázkou je samozřejmě, pokud vy přijdete s nějakou novinkou a ona, dejme tomu, není proti pravidlům, ale vlastně nespadá do té kategorizace přesně, co byly vymezené těma pravidlema, tak je to čistě na FIA, na, na posouzení té technické komise, aby řekli, ano, tohle je úplně mimo to, co se tady všude píše, ale vlastně to, co jste udělali, není žádný zásah proti pravidlům. Není to to, co máte zakázaný. A my vám to tím pádem schvalujeme. A proto právě začal Red Bull a všichni ostatní tlačit tím směrem a, a říkat a ovlivňovat jakoby tu, tu, komisi a říkat jim, dobře, a takže my když uděláme nějaký senzor, který bude ovlivňovat senzor průtoku paliva, tak to je legální nebo to je nelegální? A oni řekli, to je nelegální. A teď to takhle přibývalo vlastně. A celkově nějakým způsobem se to mnohem víc formovalo. Otázkou je, zdali to ten vliv na výkonnost Ferrari mělo nebo ne. Jedni tvrdí, že ano, že Ferrari zpomalilo, pak najednou další závody byly rychlejší, pak zase zase zpomalilo. Druzí tvrdí, že, že, že to nemělo vůbec žádný vliv. Strašně těžko se to charakterizuje. Každopádně s ohledem na tu situaci, která tam je, si myslím, že, že Ferrari určitě něco našlo. Prostě ten motor prostě funguje víc a je divný, že, že to bylo opravdu z ničeho nic. Pak vždycky přišel nějaký ten protest, oni udělali drobný krok zpátky, ale něco zase tam udělali jinak, aby to asi bylo v, rámci těch pravidel. Ale vlastně dneska a asi si nemyslím, že ani do budoucna se nedozvíme, co se tam přesně odehrálo. Ako si vysvětluješ situaci s Abu Dhabi a problémy na Leclercovom monoposte, který mal nějak natankované oveľa viac, ako bylo nahlásené? To, to, je, myslím si, dost zásadní věc, která právě je docela slušnou fintou, protože ne vždycky vlastně uh, to vaše auto je kontrolovaný před tím závodem. Jsou to většinou namátkové testy, dělá se to právě kvůli tomu a vlastně FIA zpřísnila ty pravidla, protože vy než jdete vlastně to auto tankovat, máte, myslím si, tam je ochranná doba hodinu půl, hodinu a půl, myslím si, že před tím závodem. Tak vy musíte vlastně Nejenom že ještě jakoby přímo před tím závodem, abych to uvedl na pravou míru, tak před kvalifikací, po třetím tréninku si myslím, že musíte říct, jaký budete používat maziva a jaký budete používat paliva. To znamená, že zaregistrujete ten vzorek benzínu a ten vzorek těch olejů, co je vlastně v autě. Takže vy řeknete, ano, tohle budeme používat protože každý tým přijede na velkou cenu a jednou natankuje tenhle benzín, po druhý tenhle benzín, on to má po každý jiný aditiva, mají tam ty svý laboratoře, takže oni po každém vyjetí to analyzují a když vidí, že tam je třeba velký opotřebení nějakých součástek, tak tam dokážou to auto jakože přimazat nebo tam dát jakoby jinačí benzín, aby to kompenzovali, takže na to se hodně hraje. Vy to nahlásíte. Takže máte ty přesný konkrétní dva vzorky, které odezdáte do FIA. A, a, oni s ním pracují a říkají, tohle jsou dvě věci, které v tom tě budou nic jiného. Tak a teď přijde ten závod, hodina a půl před závodem a vy musíte natankovat určený, poč určený, počet paliva. Takže vy dáte lísteček, natankovali jsme 93 litrů a máme takovýhle olej a FIA právě začne měřit i množství oleje. To znamená, že řeknete, ano, dali jsme tam 6,5 litrů oleje. Ta auto dojede závod a vlastně musí vám tam zůstat 3 litry v nádrži, nebo možná teď už je litr, zůstat v nádrži kvůli rozboru, aby to odpovídalo. A potom musíte ještě zkontrolovat to množství oleje, respektive nemělo by ho tam být víc. Může se stát na Mátkově, že před tím startem závodu, v té hodině a půl, co tam je, tak tam přijde kontrolor a zkontroluje to auto. Když tam budete mít víc benzínu, nebo méně benzínu, tak je to přesně rozpor s těma pravidlama. To samý vlastně je ten olej. Takže Tohle je věc, která podle mě tam Fiat zase udělala dost takový přešlap a precedens, hodně velký, protože oni neměli leklerka pustit na start. Ale díky tomu tlaku, jaký tam je, tak mě přijde, že zase udělali takový kruček jako dozadu a řekli: Tak jim radši dáme penalizaci jako ve formě té pokuty těch peněz. Aby neskrachovaly. No, to taky to je fraška. <laughs> Ale aby neovlivnili vlastně to tvrzení toho, že by Ferrari mohlo podvádět. Nemyslím si ale, že tohle to bylo záměrný tak, že by každý závod prostě nahlásili méně benzínu, dali tam o 5 litrů víc a pak jakože ten motor nastavili na větší výkon, tím pádem on mít žere, má větší, větší rychlost. Nemyslím si, že to bylo záměrně. To přijde spíš takový ten italský styl, že oni tam mají ty velké boxy, které drží teplotu toho benzínu, který tam přijde, namačkal tam někdo o pět litrů víc a on to tam nateklo a nikdo to neřešil. A napsali blbě, blbě jenom ten papírek. Ale je to bohužel další jako přilejvání oleje do ohně, že to prostě najednou zase na ně tlačí o to víc. Ale Max Verstappen si pustil hubu na špacír, dokonca a Bino to sa vyhrážal žalobou smerom k Red Bullu, kde Verstappen normálne povedal, že však vidíte, Ferrari podvádza. A takisto z Mercedesu a zo satelitných týmov to bolo tak forsírované, že nenápadne a vytváral sa ten negatívny dojem, ktorý určite pôsobil destabilizujúco na, na, na samotné Ferrari, ale keď sa pozrieme na rozbor tých pohonných jednotiek, Renault sa pochválil tým, že tisíc koní, ano, prekonali sme túto metu. GPS data hovoria, že Ferrari, ale hned tam je Mercedes, dokonce Honda. Ako ty hodnotíš úroveň tých pohodných jednotiek? Pretože z okolností Mercedes prišiel s tým iniciatívne, že ako keby sa možno aj bál, že ten jeho priestor na zlepšenie je už minimálny, že zmrazenie vývoja. Lebo od 2021 zostávajú tieto pohoné jednotky. Tak on očividně je, protože já si myslím, že velký, velkou takovou indicí toho všeho jsou závody ve vysokých nadmorských výškách. Protože to je něco, kde vy vlastně se dostáváte na hranici toho turba a jakoby toho MGU H, jakoby toho hybridního motoru, který tam je, který vlastně nejenom, že Dělá jakoby turbo jako takový, to znamená, že přeplňuje ten, ten motor spalovací, ale on zároveň funguje i jako, jako dobíjení těch baterií, dejme tomu, a vlastně něco, co rekuperuje energii. No a to si myslím, že v tuhle chvíli Mercedes nějakým způsobem nadimenzovali. Samozřejmě nechcete dávat velký turbo do toho auta, protože to je zase váha. Takže pořád si s tím hrajete a nějakým způsobem to uděláte. Nesmíte být jako McLaren, který samozřejmě tam ten jejich Zero koncept, který prostě najednou přišli, že to turbo je malý s Hondou právě. No a, a museli předělat celý ten motor, tak z toho se vyloženě Honda očividně i poučila. A teď jsou na okrok na, na, napřed, právě v těchto těch uh, místech, kde je vyšší nadmorská výška, říčí vzduch, tak tam ten potenciál toho výkonu je. A to si myslím, že právě Mercedes to trochu cítí že jim tam trochu chybí. A ono přece jenom těma mazivama, tím spalovacím motorem a, a tím benzínem už dneska nedokážete udělat tolik té výkonnosti. Pořád prostě nikde musíte brát a většinou z velké části je to právě to turbo, který je sice omezený otáčkama, ale pořád se s tím můžete, můžete nějakým způsobem hrát, to časování motoru a tak dále. No a tam já si myslím, že Mercedes teďka v tuhle chvíli se bojí, protože jejich velkou dominantou bylo, bylo to auto jako takový. To, že bylo hodně lehký, vlastně funkční, lehký, aerodynamicky efektivní, doladěný do detailu. Jenomže když potom přijde změna, a přijde změna, která je hodně, jak to říct, taková striktní na těch pravidlech, tak co vám dá v prvopočátku největší výkonnostní výhodu? Motor. Jako jsme viděli, Williams na začátku Turbo Air dokázal jezdit na stupních vítězů a bylo to čistě jenom kvůli motoru. A tohle je něco, na co přesně okamžitě teď už začínají ty týmy reagovat, ať už kvůli politice, protože by to třeba tak nemuselo reálně být, že by ten motor byl slabý, takže oni už politicky se snaží a principiálně to jako vytvrdit, že mají vlastně špatnou tu pohodnou jednotku a, a že potřebují dostat víc, anebo protože tuší, že už tam není moc kam jít. Mm -hmm. Napijeme se, pardon. Jo, pohodně. Takhle taky. Um... Musel som sa napiť, protože ideme sa venovať internej situácii vo Ferrari, ktorá... No, ale to je voda, to není vodka. Ty si mě poplítal s kolegom. Hlavně si nekup rovnaké okuliare, prosím Dobře, dobre? Som rád, že som inšpiráciou pro ľudí. Uh, nechali sme to vyznieť. Uh, priatelia. Celá situácia v týme skuderia Ferrari začala vlastně v minulé sezóně. To treba zvýraznit a počiarknout, A začala neslávně a smutně. Umrtím Sergia Marchioneho jako vrchného bossa. Začali se tam klopčiť hádat. Arriva bene, Mauricio na konci roka byl v podstatě odídený. Ale koncept tohto ročného auta pod záštitou technického ředitele Matiu Binota vznikl ještě v uplynulé sezóně. Ty zimné testy prebehli fajn, nebyla to taká veľká rýchlosť a taký rozdiel ako pred začiatkom ročníka 2018. Napriek tomu si Ferrari verilo a pri predstavovaní monopostu SF90, 90. Výročie, Enzo Ferrari možno sa aj v hrobe obracal, keď videl niektoré záležitosti, ktoré sa práve v tomto, v tomto ročníku odohrali. Ale na tej úvodnej tlačovej konferencii sa stala viac menej vec nevydaná, prvýkrát otvorene sa povedalo, máme tu nováčika, Šála Leklerka, ktorý sa bude učit od týmové jednotky Sebastiana Fetela, ktorý bude zvýhodňovaný v pretekoch. Hneď na štarte v Austrálii sa takmer zrazili, Leclerc sa pýtal dopredu, nedovolili mu to. V Bahrajne opět Leklerk sa pýtal dopredu, vydrž vo svojej pozícii, hneď to zignoroval a išiel si po víťazstvo, prišli ale technické problémy. Interná bitka kulminovala boli tam viaceré jazdecké chyby z jednej či z druhej strany, taktické chyby, chyby v boxoch, bolo toho naozaj veľa. Napriek tomu Leclerc, najlepší kvalifikant sezóny, 7x pole position, fantastické predstavenie a treba povedať, že hitom tohto roka sa jednoznačne stal Charles Leclerc, ktorý si podmanil srdcia tifózy fantastickým výkonom, hlavne na domácej veľkej cene v Monze, kde to dokonale zamuroval. Na druhej strane Sebastian Vettel sa viac ako trápil? Pamätáte si, ako nazval tohto ročný monopost? Asi nie, pretože nebolo veľa príležitostí okrem Singapuru to spomenúť. Volala sa Lina. Takže toľko k danej téme. A poďme na začiatok. Čo by si teraz s odstupom času, po je samozrejme každý generál, čo malo Ferrari urobiť inak? Jednak v rámci konceptu je to celkom jasné, Bino to priznal chyby, vydali sme sa s ním smerom a v rámci uh, Interné situace, co mohli mali, alebo nemali urobit podle teba? No, já bych ještě, to, když to vemu teda z druhé strany od toho konceptu, já si myslím, že to, co Bino to říká, tak za poslední dobu všechny ty jeho vyjádření, 70% z toho není pravda vůbec. E, Počkej, mně je pravda. Ohledně že... toho auta, dejme tomu, nebo toho rozhodování interního a tak dále. Mně je pravda, že množí na schvál? Ano, ano mně to tak přijde. Lebo? Protože. Ať už se podíváme na koncept toho auta, tam není nic špatně. Paradoxně bylo vidět od, myslím si, co to bylo, Sino. Mexiko, si myslím, ani ne přímo u Ferrari, ale Aha. když se podíváme na Mexiko, Brazílii a potom uh, Abu Dhabi, tak paradoxně týmy se začaly uchylovat k podobnému řešení, a to i třeba Mercedes, což mě teda musím říct, překvapilo. Red Bull, taky hmm. to tam je vidět podobnému řešení aerodynamickému, který používá Ferrari. Takže to, mně to nepřijde, že to je špatně. Navíc se podíváme na, když se podíváme třeba na Singapur přesně, tak tam si vlastně dokážete odpovědět na to, že jak by nepovedený auto aerodynamicky vlastně nefunkční a, a, mechanicky teda špatně zatáčející mohlo být tak rychlý na singapurské trati, která je městským okruhem s malým gripem. Já si to totiž za celou dobu nemyslím. Za celou dobu si, jsem docela dost přesvědčený z velké částky, že Ferrari tento rok mělo auto, který mělo na titul. A teď přesně přichází ta, ten prvopočátek toho všeho. Dokonce někdo spočítal, že když by tam nebyly ty srážky a to odpadnutí, tak by ještě do předposledního závodu měli stejně jako Mercedes. Schválně. Mám to tak. tu. Karun Čandok no, si vše. na to posvětil. Všechno je připravené, kamoško. Ale bavíme se o Leclercovi, protože no, strata Fetela byla výraznější. Takže, porucha motora v Bahrajně, kvalifikačné chyby v Baku a v Monaku, nehody, stále hovorím o Leclercovi, nehody v Německu a v Japonsku, strategické chyby přišly v Číne, Rakousku, Mexiku. Takže všude. <laughs> všude a, je a, k tomu pripočítajme teda uh, Fetelov ten kontroverzný trest uh, v Kanade, čo je téma sama o sebe. A podľa uh, tohto prepočtu by pred Abu Dhabi stráca Leclerc na Hamiltona iba 9 bodov. Ale to je samozrejme ideálna situácia, to je Určitě. mystifikácia, uh, lebo nikto nie je perfektný, konec koncov Mercedes uh, v Nemecku Každý den nie je prostě nedeľa, ale treba eliminovat ty negatívne dny a preto boli šampióni. Tak je, je to, je to hrozný, pretože v podstate do každého závodu si něco vymenoval. A to je, prepač, to, je, to, je... A to to uh, uh, kolikrát v kvalifikáciách fetel v Rakusku, v Německu ani ani neodštartoval hmm. kvalifikáciu, čiže tam bolo toho to... fakt, že hajde. Ale to, proč já jsem na to takový narážel, není ani v konečné fázi, si myslím, ten výsledek, protože to pořád ještě není reprezentativní. Já si myslím, a teď právě přichází ten návrat na to, na to složení právě jezdecké dvojice. Protože z 80% si myslím, že ten problém, do kterého se dostalo Ferrari tenhle rok, tak za to může právě to jezdecké složení. Kdyby, dobře pomineme Austrálii, kde Mercedes opravdu měl velkou rychlost, tak kdyby od Bahrajnu jim to všechno šlo dál a měli tam, dejme tomu třeba i nebo nebudeme říkat, že tam je Fetla a byl by tam Leclerc plus někdo, kdo by nebyl takhle dominantní nebo nebojoval by s leklérkem tolik, od té doby si myslím, že když by oni by byli na koni, vyhráli by závody, vyhráli by první, dobrý první by nevyhráli, pak ty další třeba dva, tři závody v kuse by vyhráli do toho, by měli ty nejlepší kvalifikace, protože auto bylo super rychlé v kvalifikaci, což už samo o sobě svědčí o tom, že to auto nemůže být špatný. To znamená, že nějakým způsobem jenom pracovat s těma pneumatikama, takže ne, neřešit interní boj dvou vězců, ale řešit jenom problém v závodě. Mercedes měl obrovský problémy taky při testech, ne, nerozuměli tomu autu. A dá se říct, dobrý, možná ze začátku to vypadalo v Austrálii, že se jim to povedlo, a pak se hodně trápili, taky nebylo to auto, jako by to easy, easy to drive, museli ho vyladit. To se bylo u Ferrari, ale oni začali řešit to, že dobře, tady ty si neuposlechl tady tenhle ten pokyn, tady jste se srazili, tady jste se málem srazili, teď kdo má jet první, kdo má jet druhý. Totální chaos, kde zapomněli na to, že sakra je důležitý vyvíjet to auto, spolupracovat, dojíždět ty závody, nedělat v ní chyby a pak to může fungovat. To auto na to mělo tenhle rok a oni se to vyloženě sami sami zahodili tím rozhodnutím, že přišel Charles Leclerc do Ferrari. Jestli je to správně nebo dobře, z krátkodobýho hlediska je to rozhodně špatně. Mm -hmm. To je, co jim to přineslo. Sice mají sedm nejrychlejších kvalifikací, super pilota, ale má absolutně destabilizovaný celý tým, který prostě nefunguje. Z dlouhodobého hlediska je to skvělý, protože Leclerc může být ten potenciální šampion, ten, kdo jednohodné vyhraje možná titul i třeba právě s Ferrari. Je to tam určitě velká šance, takže strašně složitý rozhodnutí, který dneska, myslím si, že se to dělí tak 50 na 50, protože když si to vemete, tak to budou fanoušci Leclerca, kteří řeknou ano, Leclerc je tam správně, a Fettl by měl odejít a Leclerc všechno vyhraje. Což já si nejsem úplně tak jistý. Pořád Ferrari toho Sebastiana Fettla potřebuje hodně. A nebo tam budou takový ty fanoušci, řeknu, celého Ferrari, a ty budou říkat, a, a možná asi i, i Sebastiana Fettla budou říkat, kdyby tam Leclerc nepřišel, tak by třeba Sebastian Fettl konečně měl dobrou tu sezónu a vyhrál. Hmm. To se taky nejsem úplně jistý. On potřeboval ten nový impuls trošku, aby zabral a, a zabral víc. Myslím si, hmm. že. V koneční fáze taky mu to pomohlo, akorát, že jediný v těch ostatních všech závodech potom to ublížilo Ferrari. No úplně se nezhodneme, už jsme se rafli v tom debriefingu, já <laughs> jsem ja přesvědčený o tom, že Ferrari malo sobotné auto a čo se týká pretekové rychlosti, tak výraznější ztrácelo na Mercedes definitivně a při většině velkých cenách aj na Red Bull, konkrétně v Rakousku. tam Leclerc nedokázal udržet na první priečke. dokázal to v Belgicku. Fettel Fetel to dokázal v Singapuru, nedalo sa predbiehať, ale uh, podlahol tlaku Hamiltona v Kanade. Potom máme zase Leclerc, pomočka Reclerc v Monze, bola to hmm. veľká sláva, ale to bola tak tvrdá obrana, že si vyslúžil čierno-bielu vlajku, čo, čo nebola samozrejme bylo bolo to naozaj na hraně a pokojne. Komisári mohli všelijakým spôsobom aj do toho vstúpiť, ale samotný Sebastian Fetel, a nemám tu ani celý ten zoznam tých kolotočov a opäť chyb, ktoré tam prišli. Párkrát sa mu podarilo zahviezdiť z poslednej priečky v Nemecku alebo v spomínanom Singapúre. Mal tam pár takých nejakých záchvevů, ale bolo toho strašidelne málo. Myslím si, že Fettel, o Fetelovi urobíme samostatný Ice King v novej sezóne, pretože sa to doslova hodí a ten jeho príbeh je veľmi zaujímavý. Ale skúsme sa Pepa teraz dostať do situácie predstavovania nového monopostu Ferrari 2020. Ako podľa teba bude vyzerať tá verejná prezentácia, lebo o tých prísľubov, o týmových jednotkách a podobne Ferrari sa dostalo do tak diskomfortnej situácie. Videli sme to v Rusku, videli sme to v Monze v kvalifikácii. Zatiaľ to mám pocit, že držia pod pokryvkou. Velkou úlohu v tom zohráva Fetel, ktorý nekritizuje, nejde proti svému mm. svojmu týmu a toto ho myslím, že Michal Schumacher naučil ako prvé, ešte kým vnímal a reagoval. Čo očakávaš od budúcej sezóny, pretože obaja piloti so svojimi garážami vyzerajú byť na svojich barikádách. Na jednej strane je Fetel, ktorý je svojím spôsobom obohratou platňou, ale stále štvornásobný šampion. a na druhej strane vychádzajúca hviezda a tak trošku možná aj protežovaný a fanúšikmi milovaný Leclerc. No, ono to je hodně složitý. Já opravdu musím říct, že neočekávám nic jiného, než to, co jsme viděli v této sezóně. A není to v Brazílii? Mě... ty se zblázně, už teraz mají no, jako, <laughs> Já se toho bojím, a fakt jako mám pocit, že toho bude víc. A, a to není podle mě ani chybou ani Leclerca, ani, ani Fedla. Je to, je to chybou prostě vedení. A Ačkoliv si myslím, že Matia Bino to je jeden z nejlepších techni techniků, který kdy ve Formule 1 byli a především motorářů, ani ne vyloženě techniku, ale motorářů, tak tak podle mě není dobrým šéfem. Není dobrým mm -hmm. šéfem týmu, neumí tu politiku nebo nedaří se mu jí dělat právě i to, že, že prostě na první dobrou je z něj cítit to, že, že ty příběhy, které on říká, už i veřejně ne, nejsou pravda, nejsou založený na faktu. On nedokáže jakoby to nějakým způsobem zahrát tak, aby tomu ty lidi uvěřili. A to je podle mě hodně velký mínus pro něj a vlastně on ztrácí tu pozici, ztrácí tu půdu pod nohama. já se bojím toho, že dojde příští rok, který se fakt bojím, že bude identické jako tenhle. A, a oni ho zase vyhodí. A dají tam někoho jiného, jenomže koho. Zase přivedou někoho z Malbora, od někud jinut. Jo, je to, je to, z Philip Morris, je to opravdu hodně, hodně složitá, nezávidění hodná situace. A to je podle mě dneska ten největší kámen úrazu. Šéf týmu, protože i když je to jedna figurka, a spousta lidí si řekne, jo, teď je to jeden člověk v týmu, který má 12 lidí, jenomže On tomu dává ten směr. Koukněte se na to ta Wolfa. Prostě on to drží. Drží něco, co vybudoval rozbron, ale drží to po dlouhou dobu už. To samý, jak tomu dokázal pomoct Frederik Wasser v Saubru, který byl absolutně po smrti ten tým. To je poslední a oni to dokázali dostat nahoru. Co dělá Cyril, aby to byl v Renaultu? Nemůžete říct, že prostě těch tisíc lidí, co tam jsou zaměstnaný, že jsou úplně neschopní. Nejsou, jsou strašně schopní, jsou skvělí ty lidi, fungují ať už je to, v v Enstonu to motorářství, ty motory, anebo přímo ta továrna, která vyrábí to auto. To jsou všechno schopní lidi, ale vy tomu musíte dát to, že to spojíte a dáte tomu ten směr. To, proč Brown chodil každý den, měl vyčleněný čas, 20 minut na to, aby prošel Brekly skrz tu továrnu, aby ho ty lidi viděli každý den tam měl vyčleněný to, že šel a s někým se pobavil. Na každý vždycky to oddělení měl nějaký čas, aby tam zastavil. Jednou to byli aeromici, jednou to byli motoráři, jednou to byly ty, ty karbonové věci, tak, tak, tak. Vždycky to prošel a šel někam, tam zůstal 20 minut, popovídal si, co se dá zlepšit, co je špatně, odešel a, a reagoval. Opravdu ten šéf toho týmu je strašně důležitý a on tam drží tu morálku. No a tohle je podle mě v tuhle chvíli strašně slabý článek <kly> a bohužel Bohužel na to doplácí ty jezdci. Kdyby se tam nastavilo tvrdý režim, prostě dobrý, jede tenhle a ty ho nepředjedeš. Když ho přededeš, tak prostě bude tam nějaký jako vyloženě tvrdý postih. To je běžná praxe, to v těch smlouvách klidně je, protože když se potom ty dva jezdci srazí v Brazílii spolu, tak to je hrubý porušení smlouvy, protože to je strašně negativní vliv na celý ten tým a vy jste schopný na základě tohohle incidentu jim obou vypovědět během vteřiny smlouvu. Takže i pro ty jezdce je to nějaká prestiž. Nechcete být vyhozený z Ferrari kvůli tomu, že jste se srazili. Ten tlak je velký. Samozřejmě na druhou stranu řeknete, Ferrari nemá takovýhle, takovýhleho talenta. Nemá. Ale i ten talent jim nedoručil žádný výsledek za celou dobu. To je ten největší průšvih mm -hmm. výjima Monzi takže to jsou věci, které oni tam musí opravdu ten šéf tým fungovat, když to bude fungovat, bude fungovat Ferrari nebo jakýkoliv jiný tým. Počuli jste slovo krála Josefa? Jo, už sa neviem dočkať novej sezóny, priatelia. 2019 to bola v v našich dvoch špeciálnych Ice ale máme tu ešte nejaké drobnosti, ktoré by sme potrebovali doriešiť. Čas Vianočný a samozrejme nesmie chýbať súťaž na mojom Instagramovom profile Števo F1. No a čo dáme do súťaže? Čo? Čo by tam? do kouzelného klobouku. No pozri. Každopádne bude tam knižka Edrina Newbyho, bude tam tričko... Bude tam kalendár, tričko Boah bude tam tričko, dáš aj takéto tričko s tvojím pekným logom z tvojho e-shopu? Chtěl ho? So? No jakože podle mě, ne pro mě, pro lidi. No do soutěže, určitě. Je, co no ale čo, keby sme to ozdobili nějakým autogramom? Dá, dámská, ale dámská. Pekná, pekná. Aspoň něco pro jako ty hezčí z naší polovičky <laughs> té společnosti, tak jsme říkali, dáme takovouhle dámskou, určitě, já vím, dám tady fixu, a mám tady a... knihu. Ukážu, ukážu, někdy dám tu Patrně. tu fixku. A mezičasom, priatelia, Aha. a to si ty? To jsem já, ja. dokonce ještě ve formuli, ještě ve formuli. To ti pristalo. A GT tam jsou taky teda, zezadu. Dobré, hodziny. sa tam leda, nejsem, ale <laughs> máme <Dobré>, na... takže <laughs> nebude chýbat autogram, priatelia, děkujeme za všetky vaše komenty, naozaj je to mega, čítáme to. Uh, niekedy sa snažím aj zareagovať, ak, ak stíhame. A hlavne mám pocit, že táto naša iSkin komunita má naozaj zmysel. Že, že, má to hodnotu, že vieme sa baviť o F1 na úrovni bez bytočného a keď náhodou niekto s tým přišel, tak... <laughs> som sa o postaral. O to sa nebojte, na to si dám <laughs> velký pozor. Takže na Instagrame velikánska vianočná súťaž. Už si podpísal? Ešte ne. No poď na to, poď na, na to. teraz varím z vody. Vieš, jo, trošku. takhle, ty to tady Aj. natahuješ a to tady zdržujú. No, jak gomu v trenkách, rozumieš. Krásný. Ukáž, je to tam. Hispánia. Abu Dhabi, ukáž to. Abu Dhabi, to? no, krásný zážitek. Svíš se z Formuly 1, takže Tady se o tom můžete rozhodně přečíst, musíte mít teda štěstí, abyste vyhráli, takže sledujte, sledujte Instagram Štěvá, tam se dozvíte, co všechno tam je za soutěže. A respektive za soutěže za ceny, takhle. A keby nejhorší, tak naše e-shopy fungují, jsou plné prevádzky, takže možná dáme nějakou zlavu. Uvidíme, jak se na to vyspíme, ale máme ještě takou záležitost a to je otázka je smerom do, do komentů. Co byste povedali na Ice King Live? taký akože workshopik, také naozaj, že stretnutie z oči v očí, že by sme si, niekde by sme sa stretli v Prahe, v Bratislave, vy by ste prišli zadarmo, Pokecat. Pokecat. My by sme dali nejaké mudré, hlboké myšlienky. Natočili by sme to. A zverejnili. Ale samozrejme naživo, selfiečka, všetko vyšlo, išlo. Instastorky, ako má být. Napište nám do, do komentov, že či by ste mali o to záujem a, a my by sme to mohli v januári, čiže v lednu zrealizovať. Pretože formulová zimná přestávka býva dlhá a krutá, bolestivá naozaj a Ice King na YouTube si musí dát trošku pauzu, aby sme načerpali novú energiu, ale ešte jeden, ešte jeden vážne špeciálny diel nás čaká, takže priatelia, máte sa naozaj na čo tešiť a potom to vypukne 15.3.2020, zhasnou červené svetlá, skoro ráno, nášho času Australsko Melbourne, ale dovtedy ešte fúra času. Ďakujeme za vašu priazeň, pozdravujeme vás Števo aj Pepa Král. Nie, inak, inak, inak. Krásny Vánoce. Šťastné a veselé. No. Želá Števo aj a Jozef Král. Užite si to, oddychnite si, dobre sa vypapkajte a veľa sa usmievajte. Buďte s rodinou so svojimi blízkými a nezabúdajte na F1. Miejte se fajn.